Přejeme vám dobré dopoledne. Herec, režisér, scénárista Jiří Havelka dnes hostem radiožurnálu. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Vás velmi proslavili divadelní improvizace. Posluchači vás budou znát samozřejmě ze souboru o 105, ale tím vaším aktuálním počinem filmovým je komedie vlastníci. No, komedie, K se to veme, ono se to celé odehrává na schůzi vlastníků bytových jednotek. Pro někoho naprosto bizarní, pro někoho až děsivé či realistické, si pro někoho komické, ale je to realita. Vy jste zavřel zhruba nějakých 15 lidí do jedné zasedačky, kde probíhalo něco, co opravdu je naprosto šílené. A chci se vás upřímně zeptat. Scénář k filmu Vlastníci jste napsal vy. Vy jste byl nebo jste ještě vlastníkem bytové jednotky. Tudíž se nabízí otázka, zdali to, co vidíme, je něco, co vy jste v několika letech prožíval. No já samozřejmě na to odpovídám tak automatizovaně, že se vždycky musím snažit znova odpovědět, jestli říkám pravdu. Jo. A <laughs> pravda je taková, že ten scénář jsem sice napsal já, ale měl na něj velký vliv vlastně takový období, kdy jsme improvizovali s Vostopětkou právě a s přizvanými lidmi, kdy jsme se zavřeli do jedné místnosti na čtyři dny a já jsem rozhodil nějak postavy a nějaký situace a z toho vypadlo něco, čemu jsem dal potom nějakou formu a nějak jsem to sepsal, ale byl to opravdu jako důležitý moment pro ten scénář, čili jako já vlastně mám nějak jako v DNA čeho, co dělám trochu nějaký kolektivní přístup a tady to mu nebylo jinak, ač ten film teda scénář jsem zapsal já a ano, jsem vlastníkem bytové jednotky a e, opravdu to jako není samozřejmě jedna u jedný není to úplně v obraz reality, je to trošku nadsazená modelová situace a ty charaktery jsou trochu vytažený z různých záznamů SVČ, který jsem se nechal posílat a vlastně jsem hledal ty společné jako jmenovatele a je to, je to kompilát všeho možného, dokonce nejen SVČ, ale prostě různých komisí, zasedání, akademických senátů, vlastně čehokoliv, kde se lidi sejdou kolem stolu a mají se jako na něčem domluvit. No. Já bych se v tuto chvíli chtěl ne omluvit, ale <coughs> chtěl bych poděkovat všem vlastníkům bytových jednotek bytovém domě, kde bydlím, že jsou takový, jak jsou, že se těším na další schůzi, protože tohle je opravdu strašlivý bizar. Záleží Několik vás je v tom baráku těch, jako vlastníků? No, je nás tam zhruba tolik, jako v té zasedece ve jo. filmu vlastníci. <coughs> Nicméně, ty, ty charaktery jsou poměrně, řekl bych, jiné a jsou jaksi usnášení schopné nebo jsou schopné se dobrat nějakého rozumného kompromisu či řešení. což... To máte obrovský štěstí. Tady zjevně není. <coughs> Dozvěděl jsem se, že ten byt, jehož jste vlastníkem, tak je pronajatý. Vy tam teď údajně nebydlíte. Už se vám ozval někdo z těch vlastníků ostatních bytů, poté co viděl film vlastníci, že tam se nebo někoho poznal? Ne, tak zatím spíš ti, kteří už tam taky nebydlí, se mi ho zvali, ale um, jako není to opravdu jako jedna jedný a nejsou to odpozorovaný charaktery úplně z toho bytu. Samozřejmě nějaké problémy typu výtah tam jsou hmm. doslovné, protože v tom našem domě pořád ten výtah není, ale nemám zatím úplně reakce. No. Jenom pro posluchače, kteří neviděli opravdu schůze vlastníků bytových jednotek, kdo si se tam jeden manželský pár snaží prosadit budování výtahu a prodej půdy za účelem opravy celého domu, který je v havarijním stavu. Samozřejmě spoustu vlastníků to blokuje z různých důvodů. To jenom, abychom uvodili, o čem tady dnes je a bude řeč s Jiřím Havelkou. Mám se povedlo do jedné zasedačky vměstnat, vměstnat poměrně zajímavou plejádu silných hereckých osobností napříč generacemi, protože v tom filmu se objevila třeba Dagmar Havlová, Jiří Lápus, který tady nedávno byl naším hostem, Tereza Voříšková, Vojta Kotek, David Novotný a další a další. Jak moc bylo náročné vůbec takovouhle hvězdnou z kvadru oslovit, dát dohromady a teď naladit na to, že budou v té zasedačce v podstatě řešit jakousi komunikaci Komedii. Tak já jsem dopředu věděl, že právě bylo dobré, aby to byli lidi, který už trochu znám, se kterými už jsem zkoušel v divadle, a bylo to dané tím, že prostě toho času na natáčení bylo opravdu málo. A, a v, když jsme si v jednu chvíli s producentem řekli, že půjdeme touhle cestou, což znamená, že vlastně uh, spíš jako budeme hodně dbát na ty přípravy a potom na postprodukci a samotné natáčení se pokusíme zcuknout do takového jako menšího úseku, tak. Uh, Uh, ani na ty čtený zkoušky nebyl moc čas, tak jsem jako začal oslovovat tak konkrétně lidi, který jsem si tak předpokládal, že by vzájemně mohli vytvořit nějaké jako dobrý, dobrou, dobrou takovou tvůrčí jako atmosféru nebo chemii kolem toho stolu. A těch rizik, že jsem ty lidi neznal dopředu, byla například třeba jenom paní Dagmar Havlová nebo s Pavlou Tomicovou jsem třeba neskoušela tak, ale uh, prostě po prvotním setkání u toho stolu bylo jasné, že se to nějak jako povedlo, že, že, že tohle jako kombinace vyšla velmi dobře. No. Že všechny to jako bavilo, všechny oslovil ten scénář, uh, všichni k tomu měli nějaké poznámky a v tom krátkém čase, co se mohlo, k tomu jsem přidali, jako co mohli. No. Hmm. Vy jste ten film natočili za poměrně krátkou dobu, asi osmi dní, což jste přiznal, že bylo plánované, že to nebylo tím, že by to šlo tak rychle a dobře. Šlo to dobře a rychle? A tak jako kdyby bylo víc dní, vznikne jiný film, prostě vždycky máte nastavený nějaký limity na začátku, nějaký hřiště a vy si můžete říct, jo, za těle podmínek do toho jdu, za ne. Mně to přišlo vlastně, že tenhle ten limit časový nám dává možnost zkusit si takový trochu odlišný způsob natáčení, což znamená, že ne, vůbec nepůjdeme to rozdělovat na obrazy, je to prostě taková jako časová i prostorová kontinuita a jde spíš o to pokusit se tam v té jedné místnosti od rána do večera těch 8 dní, plus potom ještě teda byly dva dny na ty byty, takže celkově 10 ale za těch 8 dní se tam pokusit jako jít spíš jako řekněme, po takovém penzu toho textu a točit úplně chronologicky. Takže to bylo trochu něco, co ty herce i, myslím, jako vy, vyhnalo z těch komfortnějších zón při natáčení, protože tam člověk má dost času, dost pauz a většinou natočí prostě čtyři repliky nebo krátké obrazy. Ne, samozřejmě vždycky, ne, nechci to zobecňovat, ale tady byla potřeba taková, takový standby modem, takový furt jako být vlastně při věci a furt si ujasňovat ty vztahy proti sobě, vedle sebe, na, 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 koho koukám tak, na koho tak, co chci tam potom, kam chci dostat tamhle toho, jak chci zmanipulovat tohle, jak se mi mění ty aliance během toho. A tahle jako tekutý prolejvání se tam právě dostalo díky těm poměrně třeba 25-minutovým takeům, jako kdy se točilo dlouho, takže fakt byli jako ve velké pozornosti ty herci a i když jsme vytvořili takový systém taháků na stole, aby se to dalo zvládat, tak stejně to jako nezabilo tu přítomnost, to, co se tam prostě podařilo natočit. A vy jste mistry improvizace. Tady jste měl v týmu lidi, kteří převážně jsou zvyklí zřejmě asi interpretovat roli podle scénáře. Byl tady vůbec nějaký prostor na improvizaci? Tak úplně mistrem improvizace bych se nenazval, to možná je zrovna Jirka Lábus, který tam jako byl. Já tu improvizaci jako vohmatávám z mnoha různých stran vlastně už od dob studií, tím, že jsem byl ve studiu Y, v y kde taky hraje velkou roli prostě, řekněme, prvek náhody nebo, nebo určitý improvizační momenty, ale ono to má hrozně moc různých stránek a jako úplně ta čistá improvizace, to znamená, že prostě vstoupím na jeviště bez jakýkoliv domluvy a děj se vůle boží, to si dovolím jenom vlastně s Vostopětkou, protože to prostě děláme dlouho a protože spolu máme tolik společného, že je z čeho jako těžit a nemusíme se vlastně na to fakt vůbec připravovat, jenom se nějak sklidníme a Něco úplně jiného je taková jako řízená improvizace, to znamená, že já jako vím, kam chci přibližně dojít, ale jsou tam různé možnosti těch cest a, a spíš je to taky způsob, jak dostat prostě na jednu palubu všechny ostatní, kteří se hmm. toho účastní. Tak tady vyloženě čas samozřejmě úplně nebyl na, na nějakou jako bouřlivou improvizaci. Ta proběhla vlastně v tý, spíš v té fázi psaní scénáře a tady to byly spíš konkrétní jednotlivé repliky třeba, které se tam dostali nečekaně. Jirka Labu samozřejmě tam dostal věci, které prostě ve scénáři nebyly. Uh, Ustáli to všichni, nebo se hm, scéna zbourala muselo se to přes takovýhle včerapno, uh, nečekaný improvizační prostě zastavit a je znovu, až se všichni vychechtají. Uh, jako byly momenty, kdy samozřejmě to nešlo, ale většinou se nestopovalo ani když se chechtalo. Prostě tam nebylo úplně jasný, co se na konci využije a kterou vlastně koncepci zvolíme v tom střihu, takže. Uh, fakt se jako zapli kamery a trošku se dělo něco. Já už jsem potom nebyl u monitoru, byl jsem v té místnosti a rychle jsem říkal, třeba vrať to sem rychle od této repliky znova, protože ta, ta koncentrace potřebovala být opravdu extrémně vysoká a, a Tereza Voříšková nebo Tereza Ramba měla v tomhle velmi těžkou úlohu, protože musela být ten, kdo tu, kdo tu situaci prostě posouvá, kdo celou tu schůzi hmm. jako se snaží dovést k nějakému výsledku. No. Takže ve skutečnosti řídila nejenom schůzi, ale svým způsobem i podobu komedie filmu vlastníci. Nebylo to někdy už trochu napon? ponorku Těch 8 dní v jedné místnosti od rána do večera? Jo, to určitě. A navíc ještě některý herci samozřejmě nemohli být až do večera, tak jsme to museli potom vždycky řešit, když někdo že nějaké představení nějakýma rychlima záskokama, ramen a rukou a, hmm. a tuž, tužek držících a tak. ale jako byl, byl, to, byl to stres, ale myslím, že jako ponorka vlastně nevznikla. Byl tam fakt takový, jako taková chuť to dokončit. Hmm. A tím, že to bylo takhle koncentrovaný, prostě, že opatrovejš jako byla šatná, maskérna, všechno a že se jenom sešlo po schodech, tak neměli naštěstí moc možnost se rozprchnout úplně do široka ty herci a opravdu jsme jako tam byli hodně času, rychle jsme dělali vždycky čtený zkoušky, naběhli tam a my jsme hlavně s kameramanem Martinem Žaranem ty první dva dny trochu eh, jako testovali to, co jsme si připravili, ten koncept, jestli nám bude vycházet a vlastně jsme to tak trochu za pochodu měnili. A v tomhle smyslu eh, to možná by jako pomohlo mi těch dnů trochu víc, že jsme najednou fakt zjistili, že tam prostě málo místa na všechno úplně jako v té místnosti, ale ono to zase opravdu jako dělalo takovou, jako, takový, takový dobrý napětí toho, že jako jsme tady, vydržíme to, dáme to. No. Pochopil jsem tedy z toho, že byla tam alespoň částečná volnost u některých protagonistů, takže se měnil scénáři podle toho, jak to cítili třeba herci, nebo jste tohle chtěl mít pevně v rukou vy? To spíš při těch čtených zkouškách, ono tím, že mezi tím, co jsem psal ten scénář, tak taky vznikla ta divadelní verze, člověk si mohl jako spoustu věcí otestovat už tam, zjistit. Tady bylo jasný, že to se jako musí trochu posunout ve zdánlivých detailech, ale myslím, že jako v podstatných, že nedojde třeba na facku v té divadelní verzi a tak. A samozřejmě není tam možnost to zasadit do nějakého širšího rámce toho celého baráku obrazově, myslím. A tak úplně jako tam byl takový, jako, takový napětí a taková intenzita té koncentrace na to, aby se stíhal ten text, aby, aby, jako mluvili po sobě, aby se trefovali tam, kam měli, že nebyl úplně vyložený prostor si tam vymýšlet jako cokoliv. No. Hmm. Jenom vy, kteří se teď radujete, že nejste vlastníky bytových jednotek a takovéhle schůze vás mí, tak bych jenom rád připomněl, že na tom malém prostoru té neutulné až depresivní zasedačky defilují děsivě vykreslené charaktery, které jsou v podstatě všude kolem nás, takže je to přenosné asi i do jiných situací. No samozřejmě, a není to jakoby myšlený, že to se týká jenom těch druhých. Já jsem já se plně cítím být součástí tady toho konglomerátu kolem, kolem těch postav kolem toho stolu a, a samozřejmě to jsou nějaký typy, nešlo nám prostě o dokumentární zachycení jako sociální skladby obyvatelstva úplně. Spíše to takový, aby každý zastupoval nějakou linku, která se v té společnosti nějak projevuje. A ty herci tady tě, těm typům vlastně dali neuvěřitelný život. Oni to opravdu jako rozehráli, takže to je uvěřitelnější, než jsem si myslel, ale, ale celá celý ten film jako odchází pomalu od toho hmm. uvěřitelného realistického rámce a já mám, já to celý vnímám spíš tak, že to jsou všechno jako takové části jedné osobnosti. Jo. Každý v sobě máme trochu tohodle, trochu tohodle, trochu tohodle a trochu tohodle a jsou různé situace, ve kterých vítězí tenhle nebo tenhle, protože prostě v každé situaci se člověk chová trošku jinak a adaptuje na, na jinou situaci. No. Já si říkám, když tak na vás koukám, poslouchám vás a projíždím si v hlavě ten film, kdo byste v té zasedačce byl? No jak říkám, konglomerát je jako opravdu více, více postav. Jako já se znám, kdy převažuju prostě v nějakých podrážděných momentech u mě tyhle ty rysy a tyhle ty rysy a jako beru to takový spíš jako fazety jako možných přístupů prostě k tomu společnému řešení problému, no, než vyloženě, že tohle by byl ten a tohle by byl ten. Pojďme se teď vrátit k tomu, co jsme si nedávno připomněli a sice výročí 17. listopadu sametové revoluce toho, co následovalo potom. My Vy jsme vysílali ku příkladu s radiožurnálem z Albertova, měli jsme tam pestrou plejádu hostů, měli jsme tam muzikanty, měli jsme tam pamětníky i vlastně mladší ročníky, kteří mají k tomuhle tématu určitě co říct. Vy jste 17. listopada, to, co se dělo po něm, připomněli sametovou simulací, což byl další naprosto, řekněme, úžasně šílený a unikátní projekt. Můžete o tom něco říct? A to je vlastně pokračuje ve Vostopě, taková jedna linie, kdy kromě kabaretů a, a autorských inscenací, takových i třeba větších, ale i třeba generačních, tak ještě máme takovou linku jednorázových, řekněme, happeningových projektů, který nás taky delší dobu baví. Měli jsme třeba Mayday, což byl pát vlastně letadel na Karlově náměstí, kterého se účastnili všechny integrované složky záchranného systému. Měli jsme projekt Druhé město, kdy vlastně lidé koukají z za, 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 za nějaké výlohy v druhém, třetím patře třeba na náměstí, kde se dějí nějaké inscenované věci a jsou tak jako vkloubeny do normálního života. A tohle bylo takové vyvrcholení toho zatím, kdy jsme dělali projekt Sametová simulace. Ten název odklon, vlastně se snažil naznačit, že nejde o nějaký výklad listopadových událostí, ale že se opravdu snažíme jako rozžít nějaké autentické archivní materiály jenom tím, že prostě zpřítomníme skrz těla herců nebo performerů. A rozdělili jsme to na tři části, sametová simulace, letná, federál a kabinet. Letná to byla taková audiovizuální instalace v Arše, kdy člověk mohl prožít v takovým komprimovaným čase ty největší letenské manifestace 25. a 26. listopadu. Potom byl federál, kde skupina 8 lidí vlastně dělala, což jsou studenti Kaldamu, naši bývalí i současní, a rozžili federální zhromáždění, rozžili ten parlament s komunistickými poslanci. Lidé seděli v těch lavicích a vlastně po dva večery mohli hlasovat podle toho, jak hlasovali ty komunističtí poslanci po těch událostech 17. listopadu do zvolení Václava Havla prezidentem. A pořád to bylo to jedno, jednolité komunistické těleso, kde byly ty jednotliví poslanci. A třetí část byla kabinet a to jsme dělali na nové scéně s Národním divadlem a bylo to vlastně rozžití autentických záznamů z jednání Občanského fora s Adamcovou vládou, respektive potom už bez Adamce s Čalfou, ale bylo to vlastně to, je to drama sestavování vlády. On to nahrál na diktafon tehdy všechna ta jakoby setkání za se zavřenými dveřmi, protože na začátku každého byli novináři vykázáni z místnosti, tak nahrál Vladimír Hanzel, potom to přepsal a uspořádal do knížky Zrychlený tep dějin. A my jsme to za pomoci herců Národního divadla a Vostopět a mnoha dalších subjektů od, od nejhodnějších medvídků přes sklep až po studenty vlastně rozžili ty jednání u stolu. Tenhle ten materiál jste tady uchopili tak jak byla přenesli ho do současnosti. S tím 30 -letým odstupem, vílo se vám to bizarně, vesele či děsivě, protože to byly reálné přepisy toho, co se tady dělo. Pro mě tam bylo jako několik neuvěřitelných faktů, jak v tom federálním zhromáždění vlastně způsob, jako, jak se domlouvala ta kooptace, který poslanci nejdřív odejdou a tak. A ještě možná víc, jak, jak ten federální, to federální zhromáždění bylo takovým jako mocenským nástrojem té Adamcovy vyjednávací pozice, protože on furt říkal, že všechno musí projít prostě naším právním systémem, jsme demokratická země a, a, musíme počkat, já nemůžu odvolat prostě prezidenta, toho musí odvolat parlament a tak. A že vlastně to absurdně bylo takovým jako zpomalováním všech těch jednání, protože on strategicky se snažil nejdřív ustupovat, pak přebírat pozici, pak přes prezidenta se nějak jako dostat na pozici prezidenta. A, a ten zrychlený tep dějiny je jako neuvěřitelný v tom, jak je vidět, jak, jak, se jako občanský fórum zachodu učilo být skutečně jako rovnoceným partnerem tady té nomenklatuře. A ta, ta role Václava Havla je tam naprosto nespochybnitelná způsob, jakým řídí tu diskuzi, jak, jak ji odlehčuje jako nějaký, nějakou vtipností v určitý momenty, kde je to potřeba, ale jak prostě skutečně jsou to lidi versus lidi, kteří se domluvají na složení vlády, tak je to třeba perfektní zbraň tohle si přečíst proti jakýmkoliv konspiračním teoriím, jo? že to je čistý záznam. A, a, divadelně to pro mě byl obrovský zážitek, protože my jsme to sice zkrátili, ale, ale nijak jako nechtěli upravovat žádné repliky, to ne, jenom jsme vytahali nějaké témata nebo nějaké ty dějství, které se přímo netýkaly přeměny té vlády. A musím říct, že mě překvapilo, že nikdo neodešel, mělo to skoro čtyři hodiny a všichni to drama v, té, v, té, v tom sále nové scény skutečně jako prožívali až do momentu sestavení hmm. té čalfové vlády. Kdo tam nebyl, neviděl, má smůlu, nebo existuje nějaký záznam z těch vašich jednorázových akcí? Že přijde škoda, že to jednou <coughs> Doběhne, ať už je to projekt o městě, nebo ať už je to pát let, na Karlovy náměstí, a, a nic. A tmá. samozřejmě, to je ta hlavní síla toho, že se to děje, tady se to dělo všechno dvakrát, každý mělo dva dny, takže to bylo v tom jednom týdnu posledního, poslední týden v listopadu. Z těch druhých měst Mayday existují záznamy na našich stránkách na Vostopě.cz. Z tohohle, z toho posledního existuje docela dobrý záznam na i e vysílání, protože české televize, protože my jsme zároveň to přenášeli vlastně to jednání, tam ty herci byly zavřeni v takové jako skleněné vitríně, byly vlastně jako oživený exponát, taková audiokinetická instalace. A Kamery to snímaly a přinášely ty detaily a to se streamovalo na, na, na českou televizi a tam je ten záznam dostupný a je neužitelný, jak i tam to vlastně funguje. Audiokinetická instalace, geniální termín Jiřího velký. Jeden kluk, který si rád hraje, je tu opravdu se mnou, je to divadelník Jiří Havelka, který poslouchal teď Vladimíra Mišíka ve studiu radiožurnálu. My jsme si tady povídali mimo jiné o vaší velké improvizaci Mayday. Vy jste zmínil, že v podstatě to bylo simulace toho, že do centra hlavního města Prahy na Karlovo náměstí spadne letadlo. Už je to pár let. Zmínil jste, že do toho byl zapojen i jednotný integrovaný záchranný systém. Neviděli jste někoho, nevzbudili jste náhodou vlnu telefonátů na tisňové linky tím, že ta byla opravdu velmi věrná. Nebo nebyla? Bylo z toho Samozřejmě. Jako Ty letadla tam nespadly, začalo to v momentě dopadu, čili tam byla připravená instalace jako už už jako rozbitých letadel. Ta, ta situace základní byla, že motorové letadlo táhne malý větroň, který měl nějak problémy, a vlastně to motorové letadlo, to, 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 které táhlo, mělo problémy a spadlo to a začíná to v momentě toho pádu. A tohle jsme měli docela ošetřený, protože jsme to asi rok připravovali. To je vlastně takové jako přístup jako k divadlu jinak z té stránky, že vy dlouho chystáte něco a snažíte se do toho zapojit jako skutečný, co nejvíce jako věrný složky, čili ty policajti, kteří tam zasahovali, ty sanitka a hlavně ty hasiči, jsou propojení na vysílačkách, diváci měli sluchátka, byli za vymezenou páskou samozřejmě stáli a vlastně slyšeli tu komunikaci mezi těmi složkami integrovaného systému a do toho byly zprávy z ČT24, Daniela Písařovicová nám namluvila, že teď právě se v Praze jako spadlo letadlo a je to jako, jako ponor do absolutní autenticity samozřejmě s nějakým dopadem, ale to to, to estetické vymezení, ta distance tam samozřejmě zůstává. Jo. Určitě byli lidi, kteří šli okolo třeba, byli chvilku zmatení, ale velmi rychle pochopili, že to je, že to je jako záležitost. dokonce jsme tam tehdy měli vlastně výbuch, protože tam bouchlo to letadlo a začal hořet jeden, jeden karavan. A tam nám to trošku potom nevyšlo, že to malinko žahlo jeden strom, který jsme museli, myslím, zaplatit nějak pár lístečků. No tak nakonec jste sjednali nápravu, ale kam až člověk může jít? Tohle už je několik let, řekněme, stará záležitost. Kam až člověk může v takových improvizacích zajít? Máte nějaký další bizarní nápad? Nečeká nás třeba nějaký jaderný výbuch v centru města? Ono je to spíš happening než improvizace. Vlastně, že, že to nemůžete moc zkoušet, ono se to připravuje, připravuje a potom se to spustí. A v tomhle myslím, že nás to víc zase táhne jako k tomu divadlu, víc než do toho reálu, že, že třeba ta, ta, sametová simulace, ta, ta, část kabinet, to bylo přesně jako ono. To jsou vlastně herci, čtou ty záznamy, ale přitom koukají do kamer, jsou poměrně věrně namaskováni. Robert Mikluš jako Havel, Ladislav Beneš jako Adamec, Martin Veliký jako Čalfa a propadáte se do velmi podobné situace. Není to naskoušený, spustí se to, a jede to jako jo. A ono to diváka vtahuje po úplně jako jiný lince vnímání než prostě klasický divadelní představení, kdy teda sedím a přijímám nějaký estetický obraz, a myslím, že tohle nás na tom zajímá, jako kam se spíš dá posouvat ta, hmm. jako ta komunikace s divákem, ta participace diváka, mentální participace na tom, to, že je opravdu jako účasten nějaký události, která má teď a tady nějaký průběh. Zraje nějaký nápad na něco? Já se vrátím na začátek. Vy jste nás odvedl teď k přemýšlení, jako obecním pravidlům. Zraje nějaký nápad na něco, který by se dal naznačit alespoň? Uh, úplně lehoučce, ale je to spíš spojený s tím teďka, že Vostopětka vlastně částečně bude v rámci tří subjektů ještě s kynem u a s kolegem 17.4 v bývalém kyně Vzlet ve Vršovicích, v, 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 čili hmm. poprvé se dostaneme do nějakého jednoho prostoru a v tomhle smyslu se nám tam jako rojí nějaký první nápady, které jsou spíš jako nějak napojený na, tu, na, na, na ten lokál těch Vršovic, prostě na tu lokální situaci tam. Ale úplně konkrétně vám teď asi nic neřeknu. Máme až výborovku před Vánocem a tam to probereme. Tak no, proberte to na schůzi. <laughs> Pouliční divadelní čtyřtakt o pěti válcích. I tohle byl podtitul jeden z jednoho z divadelních počinů souboru o 105. Jiří Havelka je tady se mnou ve studiu. Ale já bych se rád zastavil u to jiného. opravdu to bylo u čeho? Ano, to bylo, prosím vás, u Aviatix, ano, je to tak. Aha, jo, jo tak jo, jo. to je ještě. To je rok 2002, to už jste asi zapomněl. To vymýšlí Ondřej Cihlář a on má cit na, na, na texty. Konec konců chvilku byl reklamní text. No, já vám to přečtu, ono to tak vypadá. Retroletka z vědavých dobrodruhů právě přistává ve vašem městě. Jejich vybavení mozky a zkušenosti však nejsou připraveny na věmi, které jim dnešní doba přináší. Posádka, velitel, kuchař, asi zdravotník a referent oddělení zábavy. Naprosto geniální. To je úplně ta stará dobrá ještě než jsem to začal kazit. Aha, si... <laughs> tak to je ještě před vámi. Ale pojďme teď k Pérákovi. Pérák je jedno z vašich představení. Fiktivní váleční hrdina z dob protektorátu, který to natíral nacistům na nohou, měl pružiny, skákal na, na obličeji masku. Je to jedna z figur, kterou jste dokázali uchopit a svým způsobem skarikovat. Já si někdy říkám, je něco nedotknutelného, něco svatého, na co nesahnete, kde se budete bát, že už byste mohli narazit. Ono se to povedlo samozřejmě. Ale je něco, čeho se bojíte? Jako ono úplně v těch inscenácích, myslím, není vůbec primárním cílem, ale karikovat něco, jo. Zrovna ten perák spíšel uh, na vlně poměrně intenzivního pocitu vlastenectví, který jsme v tu chvíli cítili, že nám je jako kradeno prostě uh, extremistickými skupinami a, a že si ho jako nenecháme vzít a jsou tam vlastně scény, které jsou velmi dokumentární. Je to posunutý celý do alternativní historie nebo bylo, on už se přestal hrát po storeprízách, ale hmm. ale byly tam momenty, které jsou skutečně jako za z historie z, z, z neuvěřitelné odvahy prostě lidí jako Alois Eliáš a, a všichni tři králové, mašín balabán hmm. i morávek a pro nás to je taková zase jako jedna linie, že ať, ať i když si vezmeme Hanče a Vrbatu nebo Péráka nebo prostě témata jako z české historie, tak to nikdy není primárně jako karikující, si myslím, je tam samozřejmě nějaký jako potenciál toho, že se lidi smějou, protože to je nějaký způsob, jak vtáhnout do toho, do toho představení, ale ve výsledku jako dotáhnout k něčemu, co je, co je, pro nás jako podstatnější. No. Vyloženě jako karikující nebo satirující věci spíš člověk dělá, že ho, teď na internet a na takové jako ty rychlé média, ale, ale myslím, že divadlu to úplně nesvědčí. Všiml jsem si prognostického ústavu na jedné internetové televizi. Jenom pojďme ještě stručně dva dotazy posluchačů. Zahnali vás někdy diváci? Ptá se Helena, tak hluboko dobaženy, že jste se začali topit při improvizacích, nebo z toho vždycky vyjdete se ctí? Ne, no, to mě a... zajímá. A... Nebo jste se tam zahnali někdy sami? Samozřejmě se děly věci jako neuvěřitelný. Kor na začátku, kdy jsme to zkoušeli, ono se tak jako vyvíjelo, ta, ta, ta forma, který říkáme standardní kabaret, vznikla Vyloženě pro vojenský stan, kterým jsme kdysi asi 8 let objížděli letní festivaly, a chtěli jsme něco absolutně nenáročného na, na, na stavbu a na kostýmy a na cokoliv, tak jsme spouštěli, tak jsme začali zkoušet takový kabaret, který měl nejdřív takové krátké čísla a mezi nimi jsme improvizovali. A postupně se ukázalo, že ty čísla, když je opakujeme, tak to vůbec nefunguje a že je lepší jako rozšiřovat to pole těch improvizací, až se to natáhlo na tenhle večer. Který tehdy jsme třeba viděli, že ho dělal Jaroslav Dušek, dělal s Vizitou jako tyhle čisté improvizace. V Y jsme byli svědky improvizací a hlavně pro nás tehdy dekarentní divadlo Beruška u skupiny hmm. Petra Marka bylo jako, že to, to, to je ta čistá improvizace. No a na začátku takovýchhle jako hypertrapných momentů, kdy jsme zahnáni ne do kouta, ale do toho, že odcházíme z jeviště a vzájemně se přemlouváme, ať se ještě vrátíme, těch bylo jako hodně. Dalo vám to práci se přemluvit, abyste se vrátili? Ono, u moderátora, když se někdy zažene do kouta a ten smyk prostě nevybere, tak to vzdá, začne s omluvou znovu. No, ně, někdy už se někdo nevrátil, tak jsme na sebe koukali, takhle někdo ukazoval za sloupem, jako že už ne, že se nevrací a někdo dokonce i potom už se ani nevrátil do 105. Ale musím říct, že jsme z toho postupně jako začali vybruslovat tím, že přesně, že jako vlastně ve chvíli, kdy se dostanete na nějakou úplně základní upřímnost s těma divákama, tak je vždycky cesta ven, nějak z té bažiny trapna. Mm. Tak ostatně váš teatroautomat je první divadelní automat, kde děj, eh, děj diváci mají ve svých rukou, ale předpokládám, že nějaká linka dopředu připravená je. Je. Yeah, yeah. No. Tak děkuji za upřímnost. Ještě poslední rychlý dotaz. Dá se improvizace naučit nepodepsaný? A nebo tam musí nějaký základ být? Je to taková jako tradiční otázka, především i jako z toho ohledu, že učím na damu dlouhodobě na katedře alternativního ludkového divadla. Improvizace se, záleží právě o jaký improvizaci mluvíme, ale jako na, naučit se dá a musí na to mít člověk dispozice ale prostě improvizace není, že dělám cokoliv, kdykoliv a čekám na to, co mě napadne. Má to daleko víc momentů a poloh. Říká můj dnešní host, scénárista, pedagog, divadelník Jiří Havelka. Děkujeme za návštěvu, ať se, ať se vašim účastníkům té bizarní schůzevky někdy daří a budeme se někdy těšit. Děkuji moc, choďte do divadla do kina.